Otřesná muka museli prožít tyto Feničivav. Všechny pocházejí z takovýchto množíren na Slovensku. Rodina Dunova z Havířova jich zachránila už 20. Takzvaní chovatele, jakmile feny už nejsou schopné rodit, zubožená zvířata prodávají zhruba za 1000 korun. Ty fenečky se k nám dostávají v naprosto příšerném stavu. Je tam od vykloubení nožiček, protože jsou v klecovém chovu, jsou zavřeni prostě v králíkárnách, nikdy se nedostanou ven. Mají vylamané zoubky, protože se snaží prostě z té klece se vykousávat, ale co je nejhorší, bývají opakované císařské řezy, které bývají hodně často dělané neodborníky. Veterinář, který musel feny po císařských řezech znovu operovat, nic tak strašného ještě neviděl. Jedna fena bohužel zemřela. Tato fenečka byla z těch všech 6 feneček operovaných u nás v nejhorším stavu, protože ona měla obrovské srůsty po celém břichu. Tam byly přirostlé střeva ke stěně břišní. Jo. Prostě to byl takový takzvaný masakr, dalo by se říct, jo, že to nebylo dělané, si myslím, ani profesionálně. Jo. Prostě to jsem ještě neviděl takhle dělané. Všechny tyto fenečky pocházejí ze Slovenska. Bohužel množírny jsou také v České republice. Jedna taková by se podle svědků měla nacházet poblíž Frýdku Místku. Barbora Kalnerová, Televize Polar, Havířov.